Děvčata z Hrušecké Chasy na jeden večer vyměnila nákladné kroje za krásné šaty v duhových barvách a čižmy za střevíčky, chlapci oblékli sváteční obleky. Jako každý rok totiž právě dívky pořádali dívčí vínek, letos poprvé však nové větší tělocvičně. Já jsem teda moc ráda, že se dnešní akce uskutečnila. Je to vlastně v podstatě začátek plesové sezóny. Letos nás čeká nová plesová sezóna v nové tělocvičně. My jsme sice zahájili už letos v únoru, ale ta pravá sezóna se vším všudy začne až v letošním roce, kdy očekáváme, že se tady uskuteční asi 4 nebo 5 plesů, což je na Hrušky rekord, a jsem ráda, že lidi mají zájem o kulturu, mají zájem o naši novou tělocvičnu a že se tady společně scházíme, pobavíme, poveselíme, no prostě žijeme. Dobrý večer, přátelé, vítáme vás v Hrušce. Na dnes jsme se těšili, loni jsme tu nebyli. Polonézu zatancujeme, pak se dobře bavit bude. Nejenže pro příchozí připravili předtančení v podobě polonézy, ale celý večer hlídali pantofel, který visel nad vchodem a který se snažili přespolní chlapci v nestřeženém okamžiku ukrást. Dneska je u nás dívčí vínek, můžeme vidět polonézu, potom chlapci utrhnou papuč, stárky za ním budou utíkat, vrátí se, vlastně do té doby mají právo holky, chodí si pro kluky celou dobu, potom až se vrátí s papučem je solo vínkové, po něm solo oplátkové a potom už si chodí zase chlapci pro holky. Mnoho návštěvníků více než samotný tanec přilákala na vínek tombola, ve které kromě drobných pozorností nechyběly ani hodnotné ceny. V hlavní výhře je například tablet, nebo vysavač, nebo odšťavňovač. Hrušecká děvčata sice pořádají vínek pravidelně, v minulém roce ale tradici přerušila. Školní tělocvična, ve které se společenské akce a plesy v Hruškách konají, totiž byla v rekonstrukci. Díky té je dnes prostornější a modernější. Nebojíte se o takovou krásnou podlahu, že dostane trochu zabrat? Ona už dostala poprvé zabrat, ale jsme připraveni. Mysleli jsme, že dáme nějakou náhradní parkety, pak jsme si to rozmysleli a řekli jsme si, že v podstatě bude lepší nebo méně finančně náročné, když to jednou za čas přebrousíme a nalakujeme. Dívčí vínek ale nebyl jedinou akcí v letošní plesové sezóně, na kterou se mohou hrušičtí těšit. Pokud víme, tak by se měl uskutečnit vinařský ples, měl by být krojovaný ples, pak by mělo mít občanské sdružení neboli spolek, diskoples a ještě Hrušecká stavební společnost. Vlastně loni uspořádala první ples, letos by měl být teda v pořadí druhý.